Dnešní témata. Fenomén pracující chudoby. Invalida frčel po silnici první třídy. Američané Slovákům věří. Další noc islamofobů. Vlaky se mohou vrátit na úzkokolejku. Bíjí na poplach, Ukrajina ztrácí území. Drogové kšefty v šifrách. Přitáhnu si ty moje krámy a jdeme na to. Evenement van Nederland georganiseerd. Sail Kampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Sail Kampen? Als je de mooiste... Oh, každý týden se objevují informace o nízkých mzdách a platech Čechů a Češek. Dozvěděli jsme se, že v České republice čerpají statisíce lidí dávky na bydlení, že nás Poláci, ač mají menší produktivitu práce, dohnali v průměrné mzdě. Řidiče na rušné silnici první třídy zaskočil muž, který jel na invalidním vozíku od Jičína na Novou Paku. V silném provozu urazil asi 4,5 km, než jej zastavila přivolaná policejní hlídka. Poslední metry riskantní jízdy zachytila kamera v nákladním autě. Policie nyní zjišťuje, zda vozík neměl neschválenou úpravu. Americké ministerstvo zahraničí povolilo prodej útočných vrtulníků AH-1Z Viper a souvisejícího vybavení a služeb Slovensku. Podle webu European Security and Defense to ve středu oznámila americká agentura pro obranou spolupráci. Při střetech demonstrantů s policií v Sunderlandu na severovýchodě Anglie v pátek pozdě večer se zranili 3 policisté. 8 lidí zatkli, uvedl server televize BBC, podle něhož někteří lidé v davu křičeli islamofobní nadávky a skandovali podporu krajně pravicovému aktivistovi. Nepokoje souvisely s pondělním útokem v Southportu, při kterém útočník zabil 3 děti. Po více než půl druhém roce se mohou vlaky vrátit na Jindřichohradeckou úzkokolejku. Drážní úřad vydal osvědčení o bezpečnosti provozovatele dráhy pro krátký úsek Hůrky, Nová Bystřice, který měří necelých 6 km. Krvavá válka na Ukrajině neutichá. Ruští okupanti zabírají další a další území Ukrajiny a rozsévají zkázu po celé zemi. O to víc dnes část Ukrajinců kritizuje nedávnou výměnu vězňů mezi Ruskem a Západem. Podle šéfredaktora serveru Kyiv Post výměna naznačila, že Západ v budoucnu může v rámci dohod s Ruskem prodat střední a východní Evropu. S tresty 8, 7 a 6 let a dalšími menšími nepodmíněnými a jedním podmíněným odešla od pardubické pobočky krajského soudu šestice mladých dílerů. Všichni byli obžalovaní z nedovolené výroby a jiného nakládání s omamnými látkami a jedy. Některým hrozilo až 12 let. Nová aplikace nazvaná Pražský hrad archeologický provede zájemce 5 nejdůležitějšími areály, jejichž podzemní části jsou veřejnosti nepřístupné. Uživatele pak seznámí i s historií jednotlivých památek a ukáže jim, jak se prostory v průběhu staletí měnily. České banky stále lákají na atraktivní úročení na spořicích účtech. Je ale třeba poctivě číst podmínky. Někdy je spojeno jen s mimořádnou akcí. Dobrý úrok může hned v dalších týdnech skončit. Vítězství boxerky Imane Khalifové během 46 sekund vyvolalo debaty o spravedlnosti ve sportu, vzhledem k tomu, že už v minulosti byla kritizována za to, že nesplnila testy způsobilosti pohlaví. Mnozí lidé se na sociálních sítích vysmívají konzervativcům a kritizují rigidní přístup k otázkám pohlaví a genderu, který je založen pouze na biologických znacích, jako jsou pohlavní orgány. Komentátorka Karolina Stoněková však pevně stojí za tím, že výjimečné případy pohlavních anomálií nemění obecné vnímání pohlaví. Návrh zakázat prodej alkoholu v prodejnách po 22. hodině večer, s nímž přišla členka Rady vlády pro koordinaci politiky v oblasti závislostí a republikového výboru Pirátů Jana Michejlidu, rozlítil některé její kolegy. Členové strany nyní dokonce hlasují o návrhu usnesení, že poškodila Piráty. Dvě české cestovní kanceláře kvůli požárům v Chorvatsku preventivně přesunuli klienty do hotelů v jiných destinacích, řekl místopředseda Asociace cestovních kanceláří ČR Jan Papež. Všem turistům doporučil registrovat se do cestovatelského systému Drost, který upozorňuje na možná nebezpečí v destinaci. Výrobce polovodičů Intel ve čtvrtek oznámil, že sníží počet svých zaměstnanců o 15%. O práci tak do konce roku přijde skoro 18 000 lidí. Firma také pozastaví vyplácení dividend. Propouštění je součástí plánu firmy, jak se dostat ze ztráty a dohnat konkurenci. Spor dvou kolegů v areálu jedné ze zlínských firm skončil ve středu pokusem o vraždu. 32-letý agresor tam po předchozí slovní rozepři vytáhl na svého soka mačetu, bodl jej do břicha a poranil na ruce. Bezprostředně poté útočníka zadrželi a obvinili policisté. Hrozí mu až 18 let vězení, soud ho poslal do vazby. Ještě nedávno se zdálo, že akcie velkých technologických firm, jako je Microsoft, Apple nebo výrobce čipů Nvidia neví, co je to strop. V poslední době už začínají korigovat kvůli hospodářským výsledkům. Ty sice nejsou vůbec špatné, ale zároveň ani tak oslnivé jako dosud.
Například akcie Nvidia za poslední měsíc umazaly už skoro 11%, Microsoft bezmála 10%. Cizinci běženci, kteří se snaží ilegálně procházet naší republikou, i ti, kteří požívají statut mezinárodní ochrany a žádají u nás o pobyt, jsou umisťováni do uprchlických záchytných či azylových zařízení. V prvním případě jde o desítky, v druhém případě jen o několik stovek lidí. Naši občané žijící v relativní blízkosti oněch zařízení tedy nezaznamenávají v těchto měsících nic mimořádného. Oproti tomu na hranicích ČR s Německem probíhají takřka manévry. Kvůli několika zachyceným lidem týdně? Evropská unie v posledních letech hospodářsky zaostává. V silném ohrožení je pozice jedničky v automobilovém sektoru. V minulosti podobný osud potkal třeba také odvětví mobilních telefonů nebo solárních panelů. Evropské podniky začínají čím dál více válcovat hlavně čínští konkurenti. V některých segmentech Unie zatím krok s ostatními drží, to se ale může změnit. Fla, která EU hodlá zavést na čínské elektromobily, se s největší pravděpodobností minou účinkem. Kromě toho, že se čínské automobilky v Evropě auty v současnosti intenzivně předzásobují, klům se vyhnou poměrně jednoduše – výrobou aut přímo v Evropě. Češi zachraňují zubry i jiné velké kopytníky, které v přírodě vyhubily. Zvířata zatím obývají menší rezervace, kam se díky nim vracejí další vzácní živočichové i rostliny. Milovice jsou teď jediným místem na světě, kde žije vzácný druh perloučky, líčí ochranář Dalibor Dostál. Pro zubry hledá větší pozemky. Vhodné jsou národní parky, opuštěné doly nebo vojenské prostory. Ty, kde cvičí vojáci, míní. Po největší výměně vězňů mezi Ruskem a USA od konce studené války, který proběhl ve čtvrtek, vznikl první rozhovor na ruské straně. Poskytl ho Roman Selezňov, syn poslance státní dumy Valerie Selezňova. Kriticky hovořil o podmínkách v amerických věznicích, ve kterých strávil 10 let. Rodiče nás znali na ukrajinské bojiště, aby o nás mohli mluvit jako hrdinech národa. Rádiu Svobodná Evropa popsali ruští muži, jak na ně jejich blízcí tlačili, aby šli válčit a hrozili jim udáním úřadům, pokud tak neučiní. Jiní Rusové hovoří o tom, že se lidé snaží dostat své příbuzné na frontu, aby za ně v případě smrti šrábli odškodné. Místopředseda vlády pro digitalizaci a ministr pro místní rozvoj Ivan Bartoš přiznal problémy s novým digitálním systémem stavebního řízení. Systém je průchozí, není to tak, že fatálně selhává, dušuje se však šéf Pirátů. V pátečním pořadu Události komentáře odpovědného ministra nešetřil kritikou předseda sněmovního podvýboru pro e-government a starosta Valašského Meziříčí Robert Stržínek, který mu vyčetl mimo jiné načasování reformy. Zavádění nového systému v době letních prázdnin považuje opoziční politik za blbost. Vláda tím, že systém dopředu neotestovala, prý navíc ze stavebních úřadů udělala pokusné králíky. Podle Bartoše bude náprava nějakou dobu trvat a proto to bude ještě chvíli trochu bolet. Z čela svého resortu však odstupovat nehodlá. Policie, hasiči i záchranáři zasahovali v sobotu k večeru ve Vokovicích v Praze 6. V bytě několikapatrového obytného domu se tam zavřela žena, která z oken vyhazovala vybavení. Po několika minutách vyšla ven až v doprovodu policistů. Vědci mají nové vysvětlení pro staroegyptskou mumii ženy, která má ve zdánlivě útrpném výkřiku ústa do kořán a která byla v roce 1935 nalezena v rámci archeologické expedice v Dar al-Bahri u Luxoru. Když badatelé provedli pomocí výpočetní tomografie virtuální pitvu, zjistili, že tato žena mohla zemřít v agonii a že prodělala vzácnou formu křečovitého stuhnutí svalů, které nastává v okamžiku smrti. Ukrajinská armáda oznámila, že u Ruskem okupovaného Krymu potopila ruskou ponorku. Dojít mělo také k poškození protiraketového systému z 400 ruské armády. Na Facebooku o tom v sobotu informoval generální štáb ukrajinské armády. Na Ukrajině prakticky neuplyne měsíc bez korupční kauzy. Nedávné skandály vedly k odvolání klíčových osob ve vládě a dalších úřadech. Přestože Kyjev tvrdí, že se země v boji proti korupci zlepšuje, západní spojenci žádají tvrdší opatření a větší transparentnost. Čína tak trochu klame tělem. Je druhou největší ekonomikou na planetě, zároveň ale i největším znečišťovatelem a nyní také největším světovým trhem s elektroauty. Číňané se totiž na elektrické automobily houfně vrhli, kupují je jako v Česku rohlíky. Už předloni se jich v říši středu prodalo 6,8 milionů. To je obrovský nárůst z 1,3 milionu v roce 2021, představovalo to více než třetinu celosvětového prodeje. Trend podle předběžných údajů akceleroval i loni. Během dovolené se velmi brzy Čechům stýská po českých chutích. Mnohým chybí české čepované pivo či víno, jiným chybí chléb či housky. A tak první kroky po dovolené vedou do obchodu. Ve 42% z nás vyrazí do prodejen s potravinami, o nákupy se starají častěji ženy než muži. Vyplývá z průzkumu společnosti Penny Market. Už je to tu zas. Ty brambor šplhají nahoru a ani občasné akce tomu nepomohou. Částka 30 korun za kilo byla prolomena.
A jestliže máte 19 korun za kilo v akci, tak to v případě marketů není žádná extra láce. Jenže lépe už bylo. Musí se zohlednit počasí, vyšší nároky na mzdu a také na ekologii, méně hnojiv a postřiků znamená i nižší výnosy. Navíc Česká republika není v bramborách soběstačná, ba naopak, snižování osevní plochy stále pokračuje, i když už ne tak prudce. Svět čelí mnoha velkým výzvám, ale ne všem je věnována stejná pozornost. Ze zpráv pravidelně slýcháváme o klimatických změnách, válce a migraci, které jsou hojně financovány státy i soukromými dobročinnými organizacemi. Dalším závažným problémům, jakými jsou tuberkulóza a výživa, se však dostává méně prostoru a pozornosti, byť také patří mezi hlavní globální priority, na které jsou vyčleněny finance. Nově zvolená europoslankyně za hnutí STAN Danuše Nerudová začala svou práci pro Evropský parlament z Ostra. Napsala dopis staronové předsedkyni Evropské komise Ursule von der Leyenové a dožaduje se, aby bylo Maďarsko vyloučeno ze schengenského prostoru. Je vaší povinností jako evropské instituce ochránit evropské občany před takovým ohrožením a neotevřít hranice zemi, která je naším nepřítelem, stojí v apelu. Podepsali europoslanci za STAN, KDU-ČSL i TOP 09. Běžný život na Malorce se každým rokem komplikuje. Ráz celého ostrova se kvůli obrovskému zájmu turistů mění a doplácí na to místní, kteří zde dlouhodobě žijí. Nejbytu dramaticky rostou, vysoké počty cestovatelů vytlačují z ostrova původní obyvatele. Místní se musí popasovat také s vyšším hlukem a opakovaně drčícími kufry. Moderátor soukromé televize XTV Luboš Xaver Veselý se ostře obul do moderátorky ČT Nory Fridrichové. Ona ještě, jak není moc chytrá, o to víc je sebevědomá, vypálil mimo jiné do kamer na hlavní tvář pořadu 168 hodin, který se ruší. Komentátor Petr Holec Xaverovi Veselému přizvukoval. Když to viděl někdejší člen rady ČT Zdeněk Šarapatka, tak se neudržel a Noru Fridrichovou se jel bránit. Palestinský útočník v neděli zabil ve střední části Izraele nožem ženu a tři další lidi zranil. Policie ho pak zneškodnila, uvedli podle agentury Reuters izraelské úřady. V sobotu ve Velké Británii vypukly rozsáhlé protesty, které se rychle změnily v násilné střety. Katolíci a protestanti v Belfastu vyšli společně do ulic proti přistěhovalcům, zatímco v Liverpoolu a dalších městech došlo k násilnostem vůči policii. Demonstrace byly vyvolány falešnými zprávami o útočníkovi z Southportu, který byl mylně označen za muslimského přistěhovalce. V reakci na eskalaci násilí a rozdělení v komunitách vyzvaly některé organizace k protiprotestům a odporu proti krajní pravici. V Harachově na Jablonecku vzniklo Národní sportovní centrum zimních sportů. To by se stát hlavní tréninkovou plochou pro české reprezentační sportovce klasického lyžování, do kterého patří běh na lyžích, skok na lyžích a severská kombinace. Na 3000 větrníků na Sardinské pevnině, dalších 1200 v okolním moři a k tomu solární panely pokrývající 700 čtverečních kilometrů. Tak by mohla za pár let vypadat statistika zdrojů obnovitelné energie na italském ostrově Sardinii, pokud by se realizovaly všechny v současnosti plánované projekty. Podle místopředsedy SPD Radima Fialy je digitalizované stavební řízení největší průšvih od roku 1989 a ministr pro místní rozvoj Ivan Bartoš by měl rezignovat. Fiala to uvedl v nedělní Partii Plus na CNN Prima News. Trable s nefunkčností zmíněného online systému rezonují i v koalici. Státní zemědělská a potravinářská inspekce kvůli nevyhovujícím hygienickým podmínkám uzavřela oblíbenou pražskou kavárnu. V prostorách prodejny Bakošop byl nalezen živý i mrtvý hmyz a plíseň. Hrozila kontaminace potravin. Kuchařky, školníci nebo hospodářky jsou stále v nejistotě, zda dostanou letos a příští rok přidáno. Vláda už několikrát posunula termín, dokdy chce rozhodnout o růstu platového tarifu, do kterého spadají kromě tzv. Nepedagogických pracovníků třeba i úředníci či pracovníci v kultuře. Pokud se vládní strany nedomluví do září, hrozí další stávka. Teď žije takzvaná zápisová turistika. Rodiče si zapisují děti nikoli dle místa bydliště, ale tam, kde se jim to hodí nejvíce. A tomu jde vstříc i další návrh z Ministerstva školství a Ministerstva práce a sociálních věcí. Nejen, že tříletí špunti již budou muset do školky, ale pokud obec nemá místo, má smůlu. Rodiče dostanou od obce příspěvek na jejich dopravu a začlenění. Další rána pro už tak napjaté obecní a městské rozpočty. Nejmenší planeta sluneční soustavy možná skrývá velké tajemství. Podle vědců by se pod povrchem Merkuru, který je slunci nejblíže, mohla nacházet vrstva diamantů o tloušťce až 18 km. Tvorba diamantů z velké části závisí na vysokých tlacích a teplotách, tyto podmínky Merkur splňuje. V nedělní Partii Plus na CNN Prima News bylo chvílemi pořádně dusno. Zástupci opozice a koalice se shodli na tom, že ministr pro místní rozvoj Ivan Bartoš má velké problémy s digitalizací stavebního řízení. Se poslanci Jan Jakob, Radim Fiala, Patrik Nacher a Petr Letocha začali tvrdě dohadovat mezi sebou.
Radim Fiala vyčetl premiérovi Petru Fialovi, že nechává vysílat večerníčky pro dospělé v pravé poledne. Kandidátka na americkou prezidentku Kamala Harrisová má v americké politice mnoho prvenství, ale je i symbolem kontinuity. Je to první černá žena, která byla nominována jednou ze dvou velkých amerických politických stran na americkou prezidentku. Už nyní je první americkou viceprezidentkou a také první ženou, která už byla hlavou Spojených států sice jen na chvilku, když byl současný prezident Joe Biden na lékařském vyšetření, ale přesto. Ruský prezident Vladimir Putin nabídl humanitární pomoc Severní Koreji, kterou postihly záplavy. Informovali o tom v neděli agentury AP a Reuters. Podle agentur severokorejský diktátor Kim Jong-un však prozatím s poděkováním pomoc odmítl. Jižní Korea se s nabídkou ozvala také, na to KLDR nezareagovalo. Umělá inteligence si našla své uplatnění již v mnoha oborech, včetně zdravotnictví. Častokrát ji ale využívají i veterinární kliniky, kterým pomáhá urychlit a zpřesnit diagnozu zvířecích pacientů. Lékaři tak mohou přesněji určit příčinu problému, majitelé domácích mazlíčků se zas mohou vyhnout zbytečným nákladům spojeným s nevhodnou léčbou. Ukrajina obdržela první západní stíhací letouny F-16, na které čekala déle než 2 roky. Uvedl to v neděli podle agentury AFP ukrajinský prezident Volodymyr Zelensky. Počet neuvedl, ale sdělil, že jich není dost. V Erfurtu se koná první celostátní kongres hnutí Babičky proti pravici. Účastnice varují před posílením krajně pravicové strany Alternativa pro Německo. Hnutí vyzvalo demokratické strany, aby vypracovaly vlastní řešení a vize sociálních problémů a krizí. Hnutí sdružuje přibližně 30 000 aktivních členek. Komunikace s rodiči, zajištění doučování, řešení výchovných problémů nebo prevence šikany. To je jen několik z výčtu úkolů, které má ve škole zastávat sociální pedagog. Zatím jich na školách působí asi 300, do budoucna by se však jejich počty mohly rozšířit. Pozice se totiž nově zavede do školského zákona, což by mělo zajistit jisté místo ve sborovně i stabilnější financování. Sci-fi román Válka z mloky z roku 1936 patří mezi věhlasná díla spisovatele Karla Čapka. Podíváme-li se na ni optikou dnešního světa, čteme satirickou alegorii života pod vlivem strojů. Kniha totiž popisuje prvotní setkání lidí s mloky, kteří se stávají až překvapivě rychle učenlivými a pokrokovými, stejně jako současná umělá inteligence. Než si ovšem lidé převahu mloku uvědomili, bylo pozdě. Louisiana se stala prvním státem v USA, který zavedl trest v podobě chirurgické kastrace. Nový zákon, který vstoupil v platnost ve čtvrtek, umožňuje soudu nařídit odstranění mužských varlat nebo ženských vaječníků jako trest pro dospělé odsouzené za znásilnění prvního nebo druhého stupně v případech dětských obětí mladších 13 let. Moravskoslezští záchranáři v neděli pomáhali 59-leté ženě, kterou v Beskydech pobodala vosa. Po těžké alergické reakci byla v ohrožení života. Novinářům to sdělil mluvčí záchranné služby Lukáš Hampl. Násilné protesty ve Velké Británii, které vypukly po pondělním útoku v Southportu na severozápadě Anglie, při kterém útočník zavraždil 3 děti, se dále vyostřují. Zatímco protestující proti masové migraci a islámu zaútočili na hotel v anglickém Rotherhamu, který má sloužit k ubytování žadatelů o azyl, docházelo v mnoha městech také na střety jejich odpůrců. Aláhu Akbar křičeli lidé zakrytí maskami nebo v kuklách Boltonu, načež se vrhli na skupinu, která mávala anglickými vlajkami. Britský premiér Keir Starmer již krátce po dění v Rotherhamu varoval, že krajně pravicová lůza bude litovat. To vláda se s nimi vypořádá, řekl. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Nenechte se ničím vykolejit a vy, pokud se vám video líbilo, dejte palec a odběr. Přeji hezký den. Potom bude polojasno. Vítr povane slabý, mírný. Vítr povane slabý, mírný, tohle mě trošku vykolejilo. A teď se pojďme podívat na teploty.